Já začnu od konce. Enroad jsem viděl a moc se mě líbil. Viděl jsem ho ve Stavovském. Myslím si, že je to vynikající hra i v tom, že tu krizi nezjednodušuje, že nedělá z těch lidí v tom Enronu zločince od narození, nebo prostě tam je hezky zaznachycený, jak snadný je sklouznout na tu špatnou stranu toho de facto chování. Tak to je první věc. Druhá věc, ta psychologická věda, jasně, ekonomie je věda o lidech a jejich chování v nějakém systému. Jako taková je určitě méně spolehlivá než fyzika, prostě protože lidi jsou mnohem heterogenější jednotky a v tom systému jejich, teď omlouvám se na to vědecké mluvení, ale jich mnohem méně než je v jednom rychlovém centimetru čehokoliv atomu. Takže ta fyzika nutně musí být spolehlivější. Ale na druhou stranu, když se jako podívám na to chování v téhle velké krizi, kde se de facto sešly finanční a ještě normální průmyslový cyklus, tak ten svět zažil, i ten, který tu krizi zažívá, zažil mnohem menší výkev než ten svět v těch 30. letech. Když se podívám na to, co konáme my, tak navzdory vší kritice nebo nekritice je třeba vidět, jak mnohem postupem času mnohem méně fluktuje kurz. Jo, i teď prostě to všechno, ty oscilace se zmenšují, ten systém se stabilizuje. Otázkou spíš pro ekonoma je, jestli ta stabilizace nemá cenu na tom, že ten systém jako má tendenci pomalej šůst, že ty země, které preferují stabilitu, prostě můžou kvůli tomu růst pomalejš než ty, kteří jsou ochotní přežívat to, že jeden rok ta ekonomika půjde o 5-10% nahoru a druhý rok o 5% dolů, ale přiznám se, že to vzhledem k tomu, že jsem v instituci, která za úkol ten systém stabilizovat, tak si z definice, tak to není úplně úvaha, která mě přísluší, to je úvaha nad tím systémem. A co se týče, to je asi všechno, na co jste se ptal, předpověď počasí, tak... Jo, tak... Já to ano, řeknu, jak je to s tím, kdo ovládá svět, ano, druhý do světa. Já myslím, že teď momentálně jsem poměrně vytížený tím mediálním světem, který se mě snaží možná dokonce i ovládat, dokonce i zde, ale nemyslím si, že se mu to úplně daří, já mám určité frustraci. Tak já se teď musím říct, že teď bych asi těžko měl čas. Jo. Já tomu rozumím, já jenom říkám, že teď se... Pánové, ano, pan...